Já bych čekal nějakou scénu aspoň. Slušaj. No tak ne, no, tak pardon. Капитан Зорин. Мы с вами знакомы, комиссар. Никитин. Вы нас ждали? Нет, но я был на 90% уверен, что вы здесь появитесь. Ага. Сдается мне, что это вы подорвали солдат на мосту. Я уже давно охочусь на Зобеля. Нужно было выманить лису из норы. А о том, что будет с местными, вы не подумали? Как я уже говорил, я рассчитывал на ваше участие. Мы пришли спасти жителей и уничтожить гестаповцев. Именно в таком порядке. Зная вашу репутацию, это я тоже предвидел. Фашисты собрали жителей у моста. Думаю, вместе у нас хватит сил их отбить. To znamená, že mám dalšího partizána. Božičku, kde máš nůž? Dobře, máš 7 bodů. Mhm. Osobní štít, jo. To zní zajímavě. Zabije několik nepřátel v dosahu, co to znamená? Že tady se jmuli jednoho, dobře. Odminování. Oho. Já vím, že to stejně nepoužiju, tady toto, ale... Já nemám už. Nevadí. F5. Nemá někdo z nás nůž, když jsem vstal? No, vidíš, soudružko. Ježiš. Ноготь сломала. Ах, počkej, ty nemáš ani náb. Proč máš tu zbraň vybitou? Já nechápu, co to je za logiku, jako mít tu zbraň vybitou, WTF. No ale dobře, no. Asi no. Je to nějaká partizánská taktika, které nerozumím. Opasnost. Neměl jsem se stát fízlem, ano. Kdybych nebyl hlupákem, nestal bych se fízlákem. Jo, co chci mít? Netorupím se. Co my, děti, v pořádku hrát? Nemáš ty náhodou tu speciální schopnost? Jo, aha, já ještě nemám. Neobnaružili. Ty ničeho ne, pane, máješ. Ticho. A ten pes mě taky ignoruje. Zdejší vrak. Tak se otoč, pro boha, jsi trapnej. Když přiznávám, teď už jsem ho mohl sejmout dávno. No vidíš. Neobnaružen. Ty ničebo nevidíš. Je třeba skončit správně s tím chlastáním, tyjo, ty chlastáš jak duha a já tady ma neprojdu. Fakt ne? Do kelu. Podníme trivogu. Ne, kdo by to měl být? Gotovo risknout. To by šlo. Když tam budou tam všichni tři. Budou ty brdo. No, tak ale, tak abych vám udělal radost. Ale teď jenom taková moje zásadní otázka. Není náhodou tady achievement na to, abych nebyl odhalen? Zorin. Zorin. Potato Fire, ne. Punishment.
se jmenuje tahle? Usedlost. No, tak snad ne. Jo a... Oceň, víš co, nabij si ten revolver, prosím tě. Zachraňuj. Co ty máš vůbec za pistoli, to je to karev? TT-34. Protivník poblízosti. Je dobrý, že pejsek na to kašle. Spokojně. Jo. Ticho. Kuda dalše? Fuck off. Morálka snížena opět. Hele, stejně mám pořád maximální, tak je to úplně jedno. Ticho. Jako... Sorry, sorry jako. Musíme si pomáhat. Dobře, a to je všechno, co tady je, jo. Oho, takže tady je keř, výborně. Ticho. Já že byl ostrožen. Takže kolik vás tu je? Jeden. Dva, tři, čtyři, pět. Tady šestej. Торопим, не подведи. Есть. Не шуметь. Он спал стоя до кса, так то было одно. Спокойно. Это мое. Готов. Противник поблизости. Угу. To proč se tu prohledám? Да, товарищ командир. Ve chvíli, kdy... Не моё это, прятаться. Jo, tady další kouka. Будто опять в разведвзводе. Сейчас уложу. Ještě narvu... Uo, do kadi budky, tak asi předpokládám, že už... Чтобы дети в прятки играть. O lulululu, to bylo hodně těsné. Glidět v oba. Já když tě narvu do kadibutky, tak předpokládám, že už tě neprohledám, tak. Nezívat. Super. Zvednout. Vylulat se. A nebo můžeš i kakat, to už je konec konců na tobě. Ždu příkaz. Trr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 
Aha. Nejsou tady, doufám, miny. No to brzo zjistím. Tím horším způsobem. Počkej, jak ta mapa je velká? Můžu? Jo, tady ještě nějaký borec. Dostanu se nějak dovnitř? Tudy ma. Mhm. V tom případě... Jde. Govoríte. Jo. Myslel jsem si to. Tam ten borec přijde, takže musím jít spíš ze zadu. Tam to vyčistit a potom teprve. Gotov. Je to jako styl nějaký ortodoxní, aha. Jo. No já to odsuť. Ale jo, teď už je to vidět. Jo, vy jste tu dva. Jinak obyvatele znamená 6 lidí. Zajímavý.
Тихо. Чтобы дети в прятки играть. Ты меня бьешь в погоде. Здесь враг. Так точно. Супер набой. Дикий ласков. И я не подведу. Заметим. Ну, как он сюда на подива вас? Куда дальше? Вас? Ježíš, ona se neschovala do toho křesla, teď já jsem to nenaklíkl. Moje chyba. Entschuldigung. Tiché. Aha, já nemám. Alkohol. Кого убрать первым? Убрать вас. Воспользуемся их как возможности. Так тогда, если мне пройдет, так это достаточно втипный. А может в атаку? Чудею. Лол. Кого убрать первым? Tak teda jako sice jako halusek svině, ale beru. Kavo ubrat první. Kavo ubrat první. Karlos osmičku. Tady toto nesmí zapomenout. Podívá se tam někdy? Snad ne. Niče boty. Nespozoroval, da? No a teďka co s tebou? S váma třema. Respektive čtyřma. Ticho. Netorpím se. Здесь враг. Уже мишленька и... Хорош, комиссар. Боже мой. Здесь враг. Этого я не предвидел. Йо, он бы меня не видел. Йо. Ale ten mě vidí přes okno, ok, beru. Já jenom už by mě to vůbec nepřekvapilo. Je tam vidět? Nebo respektive jsou tam okna? A jak mě vůbec mohl vidět, když tam nejsou okna? Nebo jsou? Zde je vrak. Čert, zaměťal. Ten Němec nereaguje, já se picnu. Ale tam fakt nejsou okna, jak je ten Němec viděl teda tím pádem, tady tenhle. Najednou mi V kostele se nic nenachází? Protože ne. Kjolsu v kostele. Bomba. Только этого не хватало. Ликвидировал. То бы могло быть. Тебе тady můžu asi nechat, hádám. Так, а teďka musím... Спокойно. Вадам, ты партизан. Сейчас поднимет, уберу его тихо. Вадам, ты партизанин.
здесь враг. За мной. Tak oni si mě všimli. Tak, jenom kvůli tomu, abych zůstal ve stealthu. Mě obnaružili. Kuda dalše? Gotovo riskovat. To может v ataku? Да как так-то? Т2, 3, 1. Устроим гадам сюрприз. Люблю внимание, но не такое. Ты су про ней моц, аси. Но не вани. Я здесь. Не подведи. Заметь. Этот готов. Убрала. Атаку! Последнее слово за мной. Готов! Дайме тому. Нужно отвезти людей в безопасное место. Сами они не дойдут. Кругом патрули. Комиссар, можете их провести? Не хочу разбивать свой отряд. Зобеля пока что не видно. Может, он на другом берегу. Ладно. Отведу и вернусь, как только сумею. Если мы разменемся, идите в Михайлово и найдите Василия Гавриловича. Он наш связной. Надо же. Ха. А по моим данным, он имеет антибольшевистские взгляды и кшается с полицаями. Никогда бы не подумал, что он партизанский связной. Ну, видишь, ну. Слушай. Сейчас. Почкай, кам смезли ти нем. А это мое. Jo, to se asi nemusím obtěžovat, že? Jestli ne my, to nikto. Partizánské oddíly nedávají pokoj německo-bělo-finským jednotkám, které okupují severní oblasti Karelo-Finské Sovětské Socialistické republiky. Fašistické velení vrhlo do boje proti partizánům značné síly a výrazně posílilo ochranu silnic, mostů a skladů. Avšak nevojácní partizánen dokáží najít slabá místa a uštědřovat nepříteli velké rány. K vesnici K byla umístěna malá bělofinská posádka. Jednotka partizánů pod vedením soudruha L pod rouškou tmy obklíčila danou vesnici a přepadla Bělofiny ze zálohy. Partizáni zabili 20 nepřátelských vojáků, zničili sklad plný zásob a ukořistili 2 kulomety a několik desítek pušek. Pozor! No já vím, že máš level, však dostaneš toto. Slušaj. Tak a teď mi řekni, ten achievement. Jeden. Jo, skutečně to můžu udělat jenom takhle, hele, tak. Ah. Soudružko, co to děláš? Dělám výcvik. Do a barrel roll. Co my děti v pořádku hrát? Žeby? Já za vesla. No, tak ale na to byla speciální postava, která uměla veslovat. Ups, to jsou komandos. Здесь враг. Eliminuj Němce ze řeku. Vidím jednoho. Готово рискнуть. Отдыхай. Igor, už přišel jsem to. Švác, čau. Tak to je dobrý, ne? No, dobře, no. Jsem tam skočil trošku odvážně, to se musí nechat. Je. Dobře, no. Uznávám je tady Němec. A ten tam vidí tak daleko? Neterpím se. Uberu jeho ticho. Vadám te partizánem. Hm?
Tady ho snad nikdo nenajde. Tady ho snad nikdo nenajde. Slavná to poslední slova. Proč ten... Počkej, teď ty máš v ruce něco úplně jinýho? To vypadá, kdyby v ruce držel... Jo, nemáš úplně moc života, se dívám. Jak nový. Ošetři se, prosím tě, lásko. Služby godě. Když už někdy tu lékárničku mám jak použít, nový. Nebo to není, to je asi příruční lékárnička jenom, že? Obvaz, dobře. Ale proč běháš, jako kdyby si měl v ruce ten já jsem chtěl říct kulomet, ale samopál místo toho, že máš v ruce nůž, tomu úplně nerozumím. Spokojně. Joink. Já se ulažu. To asi nestihnu. Ne, ještě se nemusí dívat. Vadám te partizán. Nemůžu to nějak oběhnout? Nemůžu, musím jít prostě tudy. Teda než bychom tím lesem neprošli, no. Sýčas uležu. Koho? Já vůbec nevím, o čem mluvíte. Právě vadám te partizán, počkej, oni běží úplně někam jinam, lol. Pak se tady schovám. Jsi si... Ne. No, já jsem chtěl si vzít tu kudlu a on se znovu otočil v tu chvíli. Tady mám můžu projít? Tady mám můžu projít. Ždu příkazy. No, tak on se tady vdívá na mě. Vás asi nebudou jenom těch pět lidí, co? Торопим се. Лови, гад! С этим все. Потом ты партизанин. Принесем. Вадам ты партизанин, праве. Ого. Asi budete, že? Zkus se podívat, co se mu stalo. Jsem si jistý, gotov. Že to bude pro tebe zajímavé. Takže jsou čtyři. Pět. Shit. Ne moje je to prátat se. No právě, já bych se na to být vám taky vyboru. Ho? Co se stalo? Ta dvoj... Jestli ta dvojka někam nešla, jak já jsem ho... Víš co, uděláme to jinak. On tady nedohlédne. Takže se tady proběhnu v klídku po minovém poli, snad ne. Aspoň zjistíme, co je tady. Bacha na miny. Sem přignout se. Jo, tam je kulomet. Ničemu. Neobnaruženi. A nic nevím. Jo, tam jsou tři Němci.
Всем пригнуться. Сейчас поднимет тревогу. А, вовремя. Не подведи. Уберите, быстро. Нет. На, дам питомости. A ten granát by byl hezký. Здесь враг. Ještě štěstí, že na mě kašlou. Ticho. Oho! Oho! Proč to nemůžu? No. Hezké. Akorát do toho myslím asi tak nějak nemám náboj. Nemám do toho náboj. Počkat, tam bude něco? Jo, asi jenom ty dveře, že? Tyjo, konečně mám, a to je MG42 nebo 34? 34, ooo, jak dobrý. A na kulomety je dobrá, myslím, dvojka. Je to tak? Jo, tady těžké zbraně, no, škoda, že to nemám. Ježiš! Stoj. Nezývat. Kuda dalše? Dějstvuj. Holy moly. Осторожно. Což je tahle bedna, ne? Proč ne? Si uvědomuji, že jsem tomu chuligánovi dal svůj nůž. To je nějaký občan. Co my děti v pořádku hrát? A uteč. Střelil gada. Uteč. Jako je zajímavý, že se tam nikdo nepodívá a on najednou... Podám te partizán! Všem prignout se. Spokojně. Alternativa. Ah. Pokážem. Dobře. Tak jsem to úplně nechtěl. Zde jsme. Kuda dalše? Spokojně. Может, в атаку? Сделано. Скинем то. Еще очко в нашу пользу. Утекай. Да. То не скинем, то не ма цену за то. Всем пригласим. Уже уйдем то и на. Не торопимся. Podnímit tribuku. To brzo teda, chlapče. Starou. Já on tam vidí, takže to nemá cenu. Ukrytí, bystra. Kežby. Schválně.
Ježišmarja, on než to otočí. Jo, zajímavé ty obrané pozice, jo, oni na nás ještě zautočí. Tak tam bude asi vhodný ten kulomet, no. Ticho. Uberu jeho ticho. To nemyslíš vážně. Jsem ho mohl odnést. To nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně, že mi toto prošlo. Najednou z nějakého důvodu on nezačal Vadám te partizán a tralala. U nás je robota. No já se poseru. To nedává žádný smysl. Nevadí. Vem si ten kulomet, prosím tě. Jdu přikázat. To nedává jakýkoliv sebemenší smysl. Nešumět, zamětili. Sebemenší smysl to nedává. A dobře. Netorupím se. Обнаружили. Тихо. Ну да, вольность. Слушай. То не дава себе меньший смысл. Та би там могла скучить. Спокойно. Сейчас уложу. Этот готов. Это в план не входило. Так точно. Готов. Вдиски бежи сам, парханти. Вперед. Здесь Тенниц. Лови, гад. Сколько ж может сюда? Да, пулеметный урод. Jo. Tak. Dobře, no, tak jo. Všem přignout se. Tak se schovejte sem. Netorupím se. Nepodvedi. A kdy že vy zakončitesť? Dám se vás zánit. Slušuju. Ty jsou tam schovaní. Teďka to prohledají tady naopak. Ten za to nemůže. Ale nabili jste tu všichni čtyři. Tak já nevím, já jsem mu řekl, aby hodil kurvu, neudělal to. Já jsem měl utéct. Tak si počkáme, až se uklidní ho. A udělal jsem dobře, že jsem se schoval do křa. Vidím, že kluci to myslí vážně tentokrát. Ty jo, 400 dokonce. No hned po vás bych hodil kudlu. Kdybych měl 4. Jací partizáni? Já o žádných nic nevím.
Слушаю. Teďka riskuju dost. Ráda, že mě hledá někde tam. Zdejš vrah. Žduj příkaz. Sakra, tu kudlu nemůžu vyndat z něho. Proboha, proč ne? Utíkej, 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 káčo, utíkej, utíkej, honí tě, Němec velikej. Co? U nás je práce. Tiše, še. Proč se tady zůstaj stát? Díky. Hádám. Hádám, děkuju. Bak, super. Spokojně. Tím se mi to dost ulehčilo. Skvěle. No, tak vidím, že dobře. Děkuju. Děkuji vám. Drzí vývojáři, jste mi to dost usnadnili. Že jste tady nechali ty dva stát. Nevím proč. Očividně se vám něco nenačetlo. Všem přignout se. Ale tím samozřejmě i pro mě. Konečně to aspoň dám. Komandujte. Vpěrd. Opět po Konstantinopolce. No už máš, máš. Zde. Осторожно. Я же был осторожен. A может в атаку? Никого з не видел, в погоні всіхно. Долг зовет. Спокойно. Если не мы, то никто. Сейчас уложу. Тихо. Ты то будешь мне доца тяжкий, а назвала что? Это не ее. Убрала. Спокойно. Я то. Я здесь. Что за то, что за дверь? Это был си тен, же? Кого убрать первым? Можно застать их врасплох. Так, держать. Так точно. Действуй. Это довольно втиплый. Я вот он одешел веселый, я кажу, еее. Тише, шеф. Вообще, что у себя, что... Йо, то, але то есть крадеж. Потому что партизаны никогда не крадут. Не торопимся. О, книга. Společník partizána číslo 4. Taktika partizánského boje. Zaminování silnic také přináší dobré výsledky. Umístěte miny na několik různých míst a zamaskujte je, jak nejlépe dovedete. Poté se ukryjte někam, kde sami nebudete ohroženi explozí. To je dobrá rada. Po výbuchu svými běžnými zbraněmi doraste zbytky nepřátelských sil. Zaminování silnice nejlépe provádí v noci těsně před ranním úsvitem. Clever. Extrémně clever. Dobrý den. Ukradl jsem vám tady společník partizána, nevadí vám to? Slušuju. Zadáči jistná. Počkej, ty bys mohla jít sem se pojel, tady jsem nebyl. Dík. Tady jsem myslím byl, že? Ano. Spokojně. Тихо. Скоро здесь будут немцы. Нужно их задержать, чтобы комиссар успел увести местных. Если фашисты пройдут, то только через мой труп. Но аккурат я не вам минит, эндокра. Не терпится его пристрелить. Трошку был бы жадочка, я не мам те мини, которые бы сами ходили.
Já je, aha, tak tady jsem byl už. Ne, tak točno. Готова рискнуть. Ага, да. Я все расстреляла. Спокойно. Ты имеешь в виду, что набой до иной пистоле, что? Готов. Zvědky. Míš, asi to takhle bude lepší. Nět patrona. Zde. Ty musíš prostě jednoduše se modlit. Fuck. Koho ubrat první? Tak točno. Tyhle to jsou, že? Akorát. No, budem se modlit. Da, tovaryš komandír. Nevím, jestli by nebylo nejlepší prostě odsud zdrhnout. Nenechte nepřátelé dosáhnout řeky. Bylo nejlepší, ale tak aspoň si využít toho kulometu, když už tady je. Tak to jsem zvědav, člověče, jak si povedete. Ty miny by se fakt hodily v tuto chvíli. Ustrojím gadem surpriz. Gotov. Hlavně ty to budeš mít napínavý docela uprostřed tady takhle ničeho. Spoléhám na sílu MG, to bude co? To byl asi 42 už, co? Asi jo. Nula zkušeností, děkuju. Já mám jít do všichni odsuď. Tiché. Fakt? Feuer frei! Ty jo, dobrá práce, čověče. Spokojně. To všechno, co jste měli u sebe. Netorpím se. Tak hádám dobrá práce. Nabito. Nabito. Ty to asi nabíjet nemusíš, že? Ty granát máš. Granát nemáš, mám 13 vteřin, snad to předám. Zde. I asi ten ruský. Trojka. Švác. Sáve. 7 vteřin ještě. Ať žije ten kulomet, čověče, ten je tam hodně fíkáně umístěn. To nikdo. No, vy půjdete víc zleva. Oh shit, další půjde od tam, dobře. Atak! Ticho. Sejmě je toho prba. Božinku. Takový zbytečný stresy tady. O, asi se obou. A, ne, bovaž se. Já vlastně to nemůžu, já musím takto. Sebe samo. A nabij, když už seš v tom. A ještě jednou se bovaž. Ty bys se s tím kulometem rovnou mohl otočit sem. Bych si dovolil říct, no a...
Ne, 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 ne. Já jsem chtěl použít si speciální schopnost, ale uvědomil jsem si, že vlastně nemůžu, protože nemám pistoli v ruce. Mám pušku. Slušaj. To je možná dopředu moc? No. Haš. Dobrý granát. LOL. Když už mám tolik je granátů. To není dobrý soudružku. Takže je málo života. No já chápu, že ti je zlé. Jo. Co to je? Většina je karusel smyčka a ostřelovačka Mosin, kde byste vzali. No. Glidět v oba. Dobře, nedá si dělat. Mě napadá, když tak rychle běháš. Video. Podumáš, krov. Prodol. Aspoň trošku. Prodol. Nabí. Když... Na to už je možná trochu pozdě. Ty hlavně nabí, pro boha. Jdete trochu víc z boku. Pokažem gadam, jak zrát. Sejmi ho. To by mohlo být všechno. Ježišmar, ještě jeden? Dobře, tak soudružku, pojď. Ta carapina mě neostanoví. A, tebe. Cigarety, vole. Devatenáct nábylů, to není moc. Tohle jsou náby do čeho? Jo, tohle bys mohl předat jí. Švác by se jí mohlo hodit a ty bys naopak potřeboval tyhle náboje. Je. Slušaj. Ono to poměrně dost času. Slušaj. Jo, počkej. Shit. Safe. Жду прик. Не так уж и больно. Tohle bude asi poslední útok. Doufám, ty brďo, protože jinak... Действуй. Už asi nemám granáty. Mám dva. Dobře, no tak ty tam budeš sám, takže teoreticky se ti ty dva granáty můžou hodit. Mám tam taky docela u něho dost lékárníček, všiml jsem si. Zanost 20 a toto? 20. A bože, až KRS 8 vypadá to, že jo? To děj se, vůle boží. Nezívat. To vám ne s dojárkami vojívat. Cože? Ježišmarja, kolik jich bude? Aha. Ježkovi v oči, no tak ale to se zbláznili, ne? No, ty jsi schovaná trošku blbě taky. Tohle je blbý, no.
Ale to, že dorazí další, jako, to už je jako trochu moc. Tebe bych potřeba... Ne, já bych potřeba, aby se otočila. To samozřejmě musím načíst, protože Zorin je v čoudu. Ale jako... Jako vážně? Dobře, tak. Слушай. Я здесь. Co třeba takhle aspoň? Trošku pozdě běhnu do toho baráku, ale... Pokážem gadam, jak drát se. Přestatit ogonit. Dobrý zasah. Ty vogo! S tímhle běžte do prči z vývojáři, jako fakt. Nešumět. Slušaj. Slušaj. Ach, jak já zlá. No, mě taky docela. U nás je robot. Tady ta tvrdí, že... Otoč se a střílej. Сюда был кто-то пулемет. У кого есть? На ручке. Айланд. Stupni si tam. Ty krávo! Ježíši Maria! Ne tam, ale z druhé... Bravo, kapitán. To dali? Vy překrásno schažali. Nastajaště udovolství vstředit takového protivníka. No si čas vy zložitě růžije i zdadítis. Patamoč to v protivném slučě. Je to milé, Fräulein, umřet. Ach ty padonek. Sítaju do trioch. Eins. Why? Вот значит, как сражаются благородные арийские воины, прикрываясь детьми. Что вы, Фройлайн? Я не воин, а всего лишь чиновник. А вот вы настоящая фурия. Цвай! Прошу, у него моя дочь. Почему она должна из-за вас умирать? Трусы! Командир, придумайте что-нибудь. Этот психопат их убьет. Боюсь, у нас нет выбора. Не сделаем, как он хочет. Партизаны навсегда потеряют доверие населения. Отпустите заложников. Мы сдаемся. Йо. Что же он творит? Заложников все равно не отпустят. Герой, мать его. Йо. Mám všechny teda ty jako všechny partizány, ale jenom bych rád řekl, co to sakra mělo být toto. Что же они так долго не возвращаются? Вдруг они попали в беду, кто-то ранен. А я сижу здесь и ничего не знаю. Вот же ж бабье племя. Задержались на пару часов. Она уже и сама извелась, и всех вокруг изводит. Да вернутся они. Небось, заплутали в трех соснах. Вояки. Или от жадности. Насобирали столько трофеев, что никак не дотащат. Если не появятся к утру, дождемся Гаврилыча с новостями. Тогда и будем решать, как быть дальше. Да я понимаю. У меня дурное предчувствие. Прямо душа не на месте. Но. Йо.
Uvařili jsme jídlo, zarybařili jsme si, šli jsme do kurníku, zalovili jsme si místní povídačky. Od doby Zobelova příjezdu byl začen značný počet lidí. Lidé jsou dáváni za mříže i za ta nejmlhavější podezření. Krym je zcela pod kontrolou fašistů, nebo si to alespoň myslí. Poloostrov je totiž skvělé místo pro partizánské aktivity. No, už jsme jenom 4, no. Samozřejmě teďka pro mě výhodou je, že vlastně sice ona je zraněná, že protože dostala čočku, protože nebyla schopná si za tu, co to bylo, studnu, vstoupnout tam, kam jsem klikal, ale musela jít z té strany, ty brďo. Jako já chápu, že jsem to měl tak blbě natočený, OK, ale i tak, fuck off. Tady je ten Mauser mimochodem. Budeš tentokrát udit. Ty půjdeš rubat dřevo. Ty půjdeš na lov. A ty budeš vařit jídlo. To vlastně teďka to bude furt o jídle jenom, ne? Všechno se nám povedlo. Jsem rád. Vysoká kvalita Mauseru. A dvě dokonce, no tak určitě. Snad to vyjde. No, vidíš, je to tady, přímo pro tebe. Den mise, takže se nevrátili, zcela nečekaně. Kořice nepovedla. Sakra, škoda. Porost je příliš hustý, nemohli jsme tank najít, ale to ani Němci. OK. Василий Гаврилович, наконец-то. Есть новости? И кто это с вами? Комиссар Никитин. Он тоже был в Волково. Сейчас он сам вам все расскажет. А почему он один? Их что, убили? Последний раз, когда я видел ваших товарищей, они были живы. Зобель повез их в тюрьму. Но это же еще хуже. Мы должны что-то сделать. Вытащить их оттуда, пока не поздно. Поэтому я и пришел. Мне нужен доброволец, который отправится со мной вызволять пленных. Гриш, а Гриш? А не в этой ли самой тюрьме ты сидел? А тебе что за дело? Решил меня комиссару сосватать. Да и мутный он какой-то. Может, он и не комиссар вовсе, а засланный казачок. Это вряд ли. Не могли они у наших расположений базы выпытать. А идти кроме тебя все равно больше некому. А че не Кулагину? Ты с ножом управляешься лучше. Да и стены высокие тебе не помеха. Пожалуйста, дядя Гриша, мы ведь клятву давали. Вы же сами говорили, что надо жить по понятиям. Вот сучёныш, а? Решил поймать на слове. Эх, ладно, пошли, комиссар. Только смотри мне без фокусов. Ano, toto je poslední člen naší party. Parta Hits. Jo, koukám, že dostal zkušenosti. Počkej, vždyť už jsem to rozděloval, ale vy mě... I... Takhle to dáme. Tak co pak tu máme? Lol. Pozor. Pozor. Já vím, já tomu sám nemohu taky uvěřit. Teď jsem docela vyházel hodně granátů, ukáž, kolik jich mám u sebe. A nějaký mini, nějaký molotov, další granáty, no. Protože to neudělám takhle, že. No a tohle není granát teoreticky, ale dobře. To je Das Minen. Jenom oni dva můžou jít?
Nebo tam může být i někdo třetí? A jenom oni dva, dobře. No, trošku překvapilo, ale... Charašo. Tak to jsem zvědav.